Chtěl jsem říct ještě jedno takový důležitý. Teď tady sedím na obědě a přemýšlím, že by se chtěl někdo, třeba nějaký šílenec, zbavit bezdomovců, jo, a šel darovat nějaký otrávený jídlo třeba. Tak jako chci jenom říct, že sem chodí na jídlo ty slušnější, respektive takový ty, co prostě nežijou na ulicích, nebo oni žijou na ulicích, ale dávají si pravidelně sprchu. Jsou prostě vykoupaný, mají čistý prádlo, mají vypráno, žijou třeba v lesích, ve stanech, jo, a prostě sem se přijdou ohřát a najíst se, jo, pokecat. A co chci říct, že vlastně tady v naději jsou takový ty méně špinavý.